Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobočekny, fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. My jsme na mapě Leighton Lakes a v dnešní epizodě se pustím znovu do lovu s těma brokovnicema. Posledně mě to moc nešlo, takže jsem to malinko trénoval, no a uvidíme, jak mě to teďka půjde nebo nepůjde. Vzal jsem si sebou zase Astu, protože Asta se bude 100% hodit tady na toto. Ne, vždycky mě ti moje úlovky zhasnou v ohni, tak jako teďka a bacha. A pak to musím samozřejmě dostopovávat. No a na to se mě bude hodit právě Asta. Takže my dneska půjdeme na lov z brokovnicí, no a uvidíme, jak se povede nebo nepovede. Když tak, můžete vy do komentářů napsat, jakou vy používáte brokovnici, jaká je podle vás nejlepší, případně jaký máte vy zkušenosti s lovem tou brokovnicí, protože já se přiznám, jsem toho moc nenalovil s tou brokovnicí a používal jsem ji vlastně jenom, když to bylo potřeba v rámci těch příběhových misí. No ale je potřeba si i s ní udělat nějaký skóre, no a uvidím, třeba se to nějakým způsobem osvědčí a možná bych mohl do budoucna to střídat a lovit tím a tím. Samozřejmě v rámci toho lovení těho brokovnici tam mám trošičku problém, že se ten lov stává potom jako takzvaně doufázovej. První fáze je dostat se k tomu zvířeti. Já zatím jsem schopen střelit to zvíře brokovnice tak zhruba na 50 metrů a to už fakt chce jako, to už chce i nějaký ten dostat se k tomu zvířeti a pak ho samozřejmě trefit. Když střílím klasickou puškou na 250 metrů nebo na 300 nebo na 150, tak je to vlastně podstatně jednodušší. Ale uvidíme, takže dneska Leighton Lakes, brokovnice, no uvidíme, jak se bude dařit. Tak, pojďme si tady přivábit další vapiťačky. Hele, tady je jedna kousek, nekecej. Tak počkej, ona už tady jedna je. Kolik ty seš, holka? Ty seš kousek. Jasný, takže, jak říkám, tady teďka se pojďme na to podívat. Já si nejsem úplně jistý, že ty mě stojíš špatně. Já bych potřeboval, aby ty ses trošičku otočila, holka. Nechceš si mě trošku šprncnout doprava? Nechceš, já rozumím. Nechceš, no. Jako nedivím se ti. Pojďme ještě teda jednou zahvízat jako vapiťák. Tak, trojka, což je moje brokovnice. A co tady tato, no, tak jako... Jo, tak toto... Vypadá, že to nějak dostala a tak toto byla rana. OK, hele, nebudeme se snažit o nějaký doubly. Já si myslím, že tady na brokovnici mě stačí i krobotův single, nebo nevím, jak bych to řekl jinak, takže pojďme na to, pojď Asti. No hele, dobrý, obě dvě trefy jako výborný. A tady, jak říkám, no, já se musím snažit nestřílet je zepředu, protože to nedává moc smysl, to mě neprojde, ty broky, ale z boku, když je budu dávat, tak to bude dobrý. Takže za první střelu mám 54,41 bodů a za tu druhou mám teda už málo, jenom 2,30. Ale hele, berem, jako pro začátek, fajn. Tak, lehni si Jasti, myslím si, že tady máme, jasný, máme tady černo od sasačky. Sakra práca. Tak co? V klidu, holky, v klidu. Jako bych tady nebyl. Tak co, už se uklidnili? To jsou zase tady dvě samice. No, jsou nervózní. Jo, je tam aj samec, pozor, je tam aj samec. Tak pojďme. To je musím dostat z toho. Tak, samice už vyrazili, anebo to vyrazil ten samec, čověče. Já mám pocit, jestli... No jasan, že ten samec. Tak pojď kamaráde, ještě kousek, pojď. To je prostě tady tento lov s tou brokovnicí, aspoň pro mě, je takzvaný dvoufázovej. To znamená, první fáze je to lákání a druhá bude to trefování. Zatím se mně nedaří ta první fáze. Blbý je, že ta první fáze docela dlouho trvá a i se mi daří a ta důležitější fáze mě zatím moc nejde.
Sakra práce, nechceš vylézt, nechceš vylézt. Ale takhle, dívej se, vezmu to, mám 50 metrů. Já si myslím, že to dostal dobře. Pojďme, pojď Asti, protože ten je už hotovej. Ten je hotovej a padl. No a nakonec to nebylo špatný, člověče, tak na těch 50 metrů už je dám a já si myslím, že tady tyto se dokonce možná budou vracet. Pojď Asti, pojď, pojď, pojď. No a tady máme pěkně střelenýho. No, bylo, no, tak pěkně úplně ne, OK, OK, tak pěkně úplně ne. Škoda, ale to nevadí. 34-56 jsou skóre, body za zbraň. Nevadí, nevadí. To se ještě zvládne, to se ještě zvládne. Tak, pojďme se podívat, co máme tady. Jasán. Ty bláho, tady je toho je, pozor, pozor, ti jsou vyplašení. Ve střehu štverka, pojďme, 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 ty. Uklidni se. Mám tady ten spray na sebe, nemám, člověče, škoda. Škoda. Tento, běž zprava, běž zprava. Tady je teda těch zvířat, dívej se, jako jo, jakože tady bude si z čeho vybírat. Já bych potřeboval, aby ten, no, on jde zleva, no, to nevadí, to nevadí. Lehni si, Asti, lehni si. Já ho zkusím ještě navábit trošku blíž, protože to je štverka. Ten vypadá hodně zajímavě. No, už asi moc zajímavý není, protože ho vůbec nevidím. No, tam je blbý, že on jde z té blbé strany. Jako na 100 metrů, myslíš si, že ho hrám na 100 metrů? Můžu to zkusit, jako jo. Prostě 100 metrů. Ale myslím si, že k němu ty broky ani nedolítly. A vábí, vábí, tak pojď. A tady je toho víc do prkinka. Buď tady není nikdo, anebo je tady plno. Tady vzleva mě jde ještě černovocasák a nevím, jestli je to láň, nebo co to je. Je to samec. Tak co teďka? No ale jdeme do toho samce, jdeme do toho černovocasáka. To je větší jistota. Tak se zastav. Tak, dostal to dvakrát, tak snad z toho něco bude, jo, hele, bude, jo, jo, já jsem to dal dvakrát na jistotu, ale nebyla to dobrá střela, protože vidím, že tady jsou jenom takový šušínky, to asi nebude jako na jistotu, ukáž. No, hele, moc vysoko střílím, moc vysoko, musím ještě níž, furt střílím moc vysoko, to je dohromady nějakých 35 bodů. Nevadí, tak OK, takže musím ještě střílet níž. Je to moc vysoko. Tady jde los, dívej se, parádička. Tak, ten to dostal dobře, člověče, ten to dostal určitě dobře, si myslím. Jo, kamaráde, teď jsem se hodně soustředil po ťasti, teď jsem se hodně soustředil na to, abych střílel dolů a myslím si, že jsem střílel dobře. Pozor, tam jde v dálce další los. Tak počkej, losí vábnička. Hlavně se neprozradit. No, já doufám, že si nevšimne toho mrtvýho tady, to by mě jako mrzelo. Rychle do kříku. Asti, ty si lehni. Lehni, Asto. Tady je teďka akce, takzvaně schovej se, kdo můžeš. Já už ho vidím. Jak je na tom? Je v klidu. Úplně v klidu. Takže je blbý, že teda tady leží ten mrtvej, ale on bude slepý jak patrona. Tak, ještě jednou na něho za... Tak, já jsem připravený. No teď počkáme, až on se přiblíží. Hele, jde, neví o mě a je úplně v klidu.
Kam teďka zalezl? Jo, tady už ho vidím, tady vidím ty holopaty. Nechce se mu, já to říkám, mu se nechce lišákovi, nebo sobákovi. Sobákovi, ale už jde. Důležitý je, že ho musím střílet zase jako z... No, ale jde, to jsem přehnal, jako pomaličku se šine. Hele, tady je zvíře zleva, takže losík nic, sobík, ale tady tento by teda mě mohl nahradit toho sobíka. Kdyby se teda otočil z boku, jo, protože, jak jsem říkal, tady zepředu je to na prd. Ajajaj, dobrá střela, tak... Hele, losoba jsem odpískal, ale podařil se mě tady ten, myslím, že to byl černocasák, takže pojďme se na to podívat. Tady tento, výborně zlatý, hele, super, tak to je dobrý, čoveče, to se mě podařilo dobře. Tady tento byl, první, druhá rana už byla špatná, ne, obě dvě byly dobrý, to byla takzvaná zajišťovačka. OK, hele, tak to máme, takže to je pěkný zlatáček, takže i tu brokovnici se mě podařil. A co bude tady toto? Daleko je sušinka. No, když vidím ty parušky, ty jo. Dvojka, ale hele, nedostal jako 50 skore za zbraň, nedostal vůbec žádnou šanci, čověče. Jo, tento to dostal pěkně na 20 metrů, úplně bezvadně. Tak, tady nám jde pěkný kousek vapiťáka, takže... Pojďme, jdeme vábit. To, já už tady nějakou dobu ho samozřejmě lákám, takže to je furt to stejný, co říkám. Je to prostě, aspoň pro mě, možná vy to lovíte jinak, ale já to mám dvoufázově a jedna věc je prostě přilákat ho. Jasný, přilákat ho a druhá věc je střelit ho. Ale možná už teďka trošku vím víc o tom střelení, ale pojď, musíš jít blíž, kámo. Já tě potřebuji na těch 50 metrů. Hele, já střílím tady s tím Cacciatore a ty broky do toho jsou vlastně na 50 metrů efektivní dostřel, průraznost 40, expanze 19. Tož znamená, že fakt opatřil opravdu tu kořist, vždycky potřebuji dostat na těch 50 metrů a když míň, tak tím líp. Tak, jak seš na tom, kámo? Teď seš na 50 úplně nádherně. Počkáme, ještě jednou zapískáme na pištelu. A další věc je samozřejmě, já potřebuji, abys byl z boku. Tak, dostřel máme. Půjdeš ještě blíž? Jak on je na tom, čověče? Co on má, co on signalizuje? Větří, tak to nic, tak to jdeme do něho. No, jako... Tak teď snad už, ty brďo. Já jsem se tam trošku... Tam jsem měl být podstatně pohotovější a hnedka na něho vypálit. Tak snad jsem nestřílel moc vysoko. Jako to by mohl být jediný můj jako problém. No, ale byla to dobrá střela. Pojď, já se ti pochválím tady, co jsem... Co to je? Tak, co jsem tady ulovil, protože... Jo, zlaťák, výborný. A... Co ta druhá střela byla špatná, ale ta první, ale furt si na to musím dávat bacha, protože ta byla taky teda taková jako hodně nahoru, takže ale dobrých 57 skóre za tu brokovnici, což se prostě počítá. Já si tam potřebuji nahrát ty body, 11.30 hotovost a hlavně teda ten zlaťák, což je super. OK. Hele, já je čekám od lesa a oni přijdou odzadu. Tam jsou dva medvědi, tady jsou
Další losice, ty bláho, no nekecej. Tady je někdo nade mnou. A tady je, dívej se. Tak jde, tady tato jde. Tady tato jde. Počkej, počkej. No, dobrý, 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 dobrý. Nevypadá to dobře. Co tady tato, ale toto podle mě dostala dobře. Jasan, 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 jasan. Jasan, to jako dostala dobře. Asti, stopa. Šups, hadej, pojď. To je práce pro tebe, pojď Asti. Tak, tady je jasně lovecký tlak. Pojď, pojď, pojď Asti, kde jsi tam za to? Šups. A už jde, stopa. Šups, hledej, hledej stopu. A kde pak? Kde pak ju máme? A co pak tady máme? V klidu, jelence, černovoce, sák. Už jdu, už jdu, už jdu. Neboj se, už jdu. Ty už to máš? Ne. Tak pokračujem, pokračujem asi. Sedni, sedni, sedni. Počkej, počkej, jo, tak teď jsem to udělal ani nevím jak, tak to je důležitý, potvrdíme tady trofej a hele, tato dostala pěkně, konec, hele, dívej se, toto dostala dobře, 39 bodů za zbraň, ano a pokračujem dál. Tady někde čuju vapiťáka. Ty bláho! Tak to si děláš srandu. Je tady kousek. Už ho vidím. Už ho vidím. Ty kráso. Otoč se trošku z boku, kámo. Tak, to je ono, to je ono. Tak. A teď jsem mu dal do hlavy. Ten je jasnej, ten je jasnej. Akorát si říkám, jestli jsem to tu druhou stranu, tou druhou střelou, jestli jsem to trošku nepřehnal, no, ten zas ne. Ale tam mám strach opravdu, že ta druhá střela šla do hlavy. Já jsem tam chtěl samozřejmě dávat ten pojišťovací na zásah, ale doplníme náboje nebo broky a pojďme jasti. Ten teda podle toho paroží nevypadal na nějakýho. Ne, tak nakonec dobrý čověče. Aha, takže první střela byla špatná a ta druhá až byla dokonce dobrá, takže jsem to neodhadl, ale to nevadí. To se počítá na dva údery, nebo na dva zásahy, výborný vapiťák. Pozor, pozor, co pak nám to tady jde? Prchá, to nejde, tady je, pozor. Ta už taky prchá. Pozor, pozor. Tak. Ale já si myslím, že jsem ho tady dal. Ne? Nedal jsem ho. Já si myslím, že jsem ho dal, čověče. No richtig. Dívej se, to je jako pěkná. To byla pěkná rana. Dusí, dusí. A najednou Bůh ho. Jo, pozor, tady je další. Tak. Teď to dostala do zadku, do toho. No, tak tady tato taky dostala, ale aby mě vystačily ty broky. Pojď, pojď, pojď. Pojď, teď se nám to tady trošku rozdivočilo. Tak, tady máme i nějaký úlovek. Já doufám, že to je třeba ten samec. Ne, tak to je tady ta samica, co jsem s ní teďka udělal trošku ten terč pohyblivej. Ale jako dobře, dobře, dobře trefenej. Který? Ten první úder. Aha. Ten byl za 42,75, ten druhý už tak ne, ale my tady máme ještě někde jeden úlovek. Stopa, stopa Asti, šups, hledej. Tak šup, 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 jedem, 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 šup, stopa. Tam je, už ho vidím. Tak pojď, teďka tě k němu dovedu já, protože ty než to tady zavětříš, holka. Tak já už budu u něho.
Tak to bylo dobře trefený, že jo, veče, tak prostě jako od, skoro od pasu, jo, ale bylo to teda od, no hele, uvidíme, pojďme se na to podívat, to je zase taková sušinka, ale dobrý, čověče, jako zás, jako docela nahoru, takže musím si opravdu dávat pozor, dívej se na ty jeho parušky, nekecej, dvojka, ale 330 skóre, 961 jsou pěkný peníze a hlavně 42,56, výborný prostě body, výborný body na brokovnici. Tady máme další úlovky pro dnešní brokovnicový díl. A sice tady ty jeleny černovocasáky, oni jsou tam tři. Samec, samec, samice, takže já se zkusím jako přiblížit. Zatím jsme 180 metrů, 170. Uvidím, no, já se zkusím na 150 přiblížit, pak vytáhnu, nebo na 100, pak vytáhnu vábničku a uvidíme, jestli z toho něco bude nebo nebude, protože asi jako úplně na 50 se k ním jako nedokážu přiblížit, ale uvidíme. Tak, vábnička, vábnička, v pohodě, podle mě vůbec nic nečujou. Já bych si chtěl hlídat tady tohoto, no, to je... Ten je 122 až 151, ten je z nich největší, 367 až 81 kilo. Tato jde už hodně blízko. Uvidím, to je, tady je to prostě hra nervu, kdo z koho. Zatím teda jako musím přiznat, že vedou ti jelenci. Tak při nejhorším střelím tady tohoto. Ještě bych jako mohl udělat jednu věc, ale... V klidu, ty už stůj, ona větří, no. Větří. Tak co z toho bylo? Jo, haha, hele, nebylo to marný, čověče, protože já si myslím, že tady tento zasl pohoň, no richtig, tyjo. Takže nakonec úplně nešpatný, pojď a stih. Dívej se, a toho jsem dal teda, bych to viděl na nějakých 60 metrů. To je takový pohled. No a zlaťák. Výborná rána. Super teda, výborný. Tak to jsem spokojený. O 4 desetinky na 60, na 65 metrů a pěkných 50 bodů zase do zbraně. Takže do brokovnice. Tak, dopak nám to sem přišel. Hele, jelenci. A tady je pěkný bělovocasáček. Takže to bude asi poslední úlovek v dnešní epizodě. A... Počkej. No, ten to nedostal dobře, čověče. Tady nám jde, hele, kdo nám jde tady? Dívej se. Tady nám jde kojot. Tak tady tento mě teda mrzí, ale nedá se nic dělat. On se mě, a tady tohoto, já jsem chtěl totiž napřed jako vábit tady toho medvěda. Ale myslím si, že s ním to ani nehne. Tady můžeme udělat reparát. Jo. Ne, nemůžem. Počkej, jdou ještě další. Tady. A co to je? Taky samice. Tady dostala šanci. Když to dobře trefíš, tak pak už je to pohoda, ale musíš to dobře trefit. Ten medvěd tady furt stojí, toho bych mohl taky dát na 150 metrů. Jasný, protože ten to dostal přímo na srdce.
Takže to máme třetí zvíře tady z toho posedu. Medvěd nic, ale hele, je tady další vapiťačka, pardon, další jelenec. A nedostala šanci. Hele, na dvakrát i s, počkej, tady jde ten medvěd. A ten tady ke mně šel, čověče, tak pojď, kamaráde. A je tam, čověče, tak to se mě na posedu dopcela. Co tady, tady je totiž ještě... Tady totiž byl ještě kojot. Na posedu se mě daří. Hele, tak já už to nebudu dál tady probírat. Myslím si, že konec dobrý. Tlak jsem tady nějaký vytvořil. Mám tady i teda nějaký ty střelený těma brokovnicema, takže pojďme se na to podívat. Tady tato bude pěkně střelená. Jasám, tato dostala z první 42 bodů do brokovnice. Výborný. Tady tato to dostala na dvakrát. Ale taky jako za mě ta druhá rana. Ta první asi byla ještě... No já nevím, která z nich byla ta, která ji dorazila. No, ta druhá. Ta první 14,50, ta druhá 30. Výborný. No, to je to, na co jsem tady čekal, ty vapiťáci. Tady jsou ti dva medvědi, zkontroluju to. Tady ještě potom ležíte na... Pojď, Asti, tady hledej stopa. Stopa, tady je ten jeden. Je... Pojď sem, Astiku. Pojď sem. Knoze. Pojď sem, Knoze, pojď sem. Tady tohoto nandí. Tak, stopa. Já tady zatím budu hlídkovat. Tak, on nebude daleko. Jo, ten je tady kousek, já jsem si to tady myslel. A tohoto je škoda, no. Tohoto je škoda. To mohl být asi pěkný zlaťáček, toho jsem... Moc vysoko, no. 166, no, tak to by byl stejně stříbrňák. OK. No a tady jsou ty medvědi, tady tohoto jsem střelil pěkně v běhu. Já doufám, že jsem ho střelil pěkně. Jasán, hele. Oni oba dva ty výstřely byly dobrý. Oba dva, ten první byl za 57. Tak to je pěkný. 14,60. O, dvě desetiny stříbrnej. No a tady ten, co leží, tak já si fakt jako hodně věřím na to, že to dostal do srdce. Páč, on ho má tak vysoko v té klíči, mezi těma klíčníma kostma. Jasán, ty můžeš být v klidu, já na tebe nemám zbraň, ale tady tento, to byla šestka samec. A je to zlaťák, no a jak jsem říkal, hele, tady jsem si na to srdce hodně věřil. Tady jsem si hodně věřil, protože vím, že je potřeba mu mířit tady fakt hodně vysoko tomu medvědovi a pak je to pěkný zlaťák. Výborný, tak. To znamená, já jsem spokojený, nakonec nejsem až tak jalovej s těma brokovnicema. No a ještě to bude chtít trošku poštelovat. A taky potřebuju dosáhnout na to skóre v těch brokovnicích. Pojďme se na to podívat. Kodex, lovec, karta profilu na 5400, tak to už je kousek. A pak se mě odemkne nějaký nový zaměřovač, který tam je. Takže ten potom vyzkouším někdy v budoucnu. A škoda, že teda... No mě chybí málo, čověče, to by byly dvě zvířata. Ale já už toho mám dost dneska, mám toho hodně naloveného. Hele, já jsem spokojený, protože jsem udělal 6800, včetně těch dvou medvědů, kteří teda byli dohromady asi, já nevím, no, asi 1600. Ne, to ne, ti tolik nebyli. Takže já si myslím, že pěkný skóre s brokovnicema. Každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Napište, jak vám se daří s brokovnicema, která je podle vás nejlepší. No a uvidíme se u nějaké další epizody. Mějte se fajn a zatím čau.